Děkuji, pane místopředsedo, dámy a pánové, pane ministře, já nemám žádný papír, tak vám budu mít nějaké otázky, tak vám je pak nebudu moc předat. Tentokrát vás překvapím, nebudu říkat, že jsem nechtěl mluvit, protože jsem chtěl mluvit, před chvilkou jsem se vrátil ze zastupitelstva, tak tomu přizpůsobím i délku svého příspěvku, takže bude spíše kratší než delší, protože jsme si to užili, nebo já jsem si to užil na druhé straně Vltavy do 4:30 do rána. Ten můj dotaz a v zásadě ten názor na to je stále totožný, konzistentní. Troufám si říct, že když se přijímá nějaká novela tohoto typu, že by měly být splněny dvě kritéria. Buď obě dvě najednou ideálně, nebo každá zvlášť. První, jestli to něco přinese státnímu rozpočtu, tomu bych rozuměl, což ale v tomhle případě se neděje. Naopak, státní rozpočet přijde, a teď tady se můžeme hádat, jestli to bude 4 miliardy, 6 miliard, 12 miliard. Na to jsou tady evidentně různé úhly pohledu. Jenom víme, to jsme se dozvěděli na té konferenci, kterou jsem spolu pořádal, že to stojí ten systém 80 až 100 milionů korun. Ale každá ta částka toho výnosu je násobně vyšší než ten náklad. Takže státnímu rozpočtu to nepřinese nic. Pak je druhý motiv, druhý důvod, proč takovouto novelu zde předkládat, a to je, že to někomu pomůže. Nějaké cílové skupině, v tomhle tom případě podnikatelům. No a tady bych chtěl ctěným kolegům znovu opakovaně připomenout, že ti samotní podnikatelé, kterým vy chcete pomáhat, tak oni to nechtějí, oni se na to zvykli, jim to nevadí, oni jsou v tom dobrovolně. Kdybyste byli na té konferenci, kterou jsem tady pořádal, tak ti lidé, kteří v tom oboru pohybují desítky let, a teď mluvím o gastronomii, mluvím o první a druhé vlně, to je pro pana zpravodaje, aby mě tady zase nepodsouval, že mluvím o nějakých jiných vlnách toho EET, tak oni říkají, že to chtějí. Oni nevolají potom, aby se to zrušilo. Všichni zástupci největších asociací a svazů na té konferenci sdělili, že jim EET nevadí a že by ho chtěli minimálně v té dobrovolné, na té dobrovolné bázi. Mě tady trochu mrzí, že můj ctěný kolega Vojtěch Munzar, kterého jsem vyzval po prvním čtení, po druhém čtení, aby jsme spolu udělali konferenci, mohl by se připojit i Honza Skopeček, aby jsme udělali spolu konferenci o EET, o dobrovolném EET, pozvali tam podnikatele napříč, protože já neříkám, že to je 100-0, ale není to ani 0-100, a získali tu zpětnou vazbu. Bohužel ani jeden z vás, pánové, jste za mnou nepřišli, že bychom to znovu pořádali, takže zatím tady proběhla ta jediná konference, kterou jsem pořádal já, a ty výsledky, ty jsme vám tady opakovaně i s kolegyněmi a zejména s paní Alenou Schillerovou, tak jsme vám tady sdělovali. Jinými slovy, státnímu rozpočtu to nic nepřinese v době, kdy naopak vy potřebujete něco s tím státním rozpočtem udělat. Buď zvýšit příjmy, a tomu rozumím, že se tady vznikají tady nové daně různé a nové odvody a podobně, ale aspoň jsem rád, že nezvýšujete daň z příjmu, přímé daně na straně jedné. A nebo někde výrazně seškrtat. To jsem si zatím jako nevšiml, že by tato vláda někde výrazně seškrtala, nebo kde by se seškrtali ty úředníci. Počet úředníků. Pokud někde, tak budu rád, když pan ministr se s tím pochlubí, protože zatím jsem s vašimi kolegy vždycky byl v televizi a zrcadlově opačně jsem argumentoval, že počet zaměstnanců ve veřejné správě stoupne o 8 tisíc. Byť je to v regionálním školství, ale to bylo i předtím. Abyste mi to mlátili vo hlavu, tak teď se vám to vrací jako bumerang. To znamená, že státnímu rozpočtu to nic nepřinese, přesto tomu věnujete tolik energie. Takže tam toto kritérium nesplňuje.
cílové skupině žádné nepomáháte, protože oni o to nestojí, oni to nechtějí. A kdyby to chtěli a kdyby byla většina, tak si troufám říct, že byste na tu moji výzvu reagovali pozitivně a chtěli byste a pořádali byste tady konferenci, kde byste mi chtěli dokázat, že většina podnikatelů v té branži se toho chce vzdát. Ale to se nestalo. To znamená, z toho já můžu dedukovat, že platí ty názory těch zástupců podnikatelských svazů a asociací, které jsem slyšel. A já vím, co tam oni říkali, protože jsem tam seděl, mohli jste tam sedět taky, že oni, jim to EET nevadí, oni do něj investovali, oni se nepovažují za nepoctivé a naopak vlastně jednoduše argumentovali. A já jsem tady říkal, a to nebudu znovu opakovat, kromě toho, že to pro některé z nich má tu přidanou hodnotu elektronizace, větší kontroly zaměstnanců, tak je to i to, že oni vlastně nemají tu nevýhodu toho, že když někdo je poctivý podnikatel, tak vlastně tím, že je to EET, tak ztrácí tu nevýhodu té poctivosti vlastně. Protože ten, kdo neodvádí ty prostředky nebo neodváděl a dorovnával ty platy svých zaměstnanců z nějakého fondu, no tak si mohl dovolit i prodávat levnější produkt, protože šel mimo ten oficiální systém. A takhle to je. A to jste si tam mohli v přímém přenosu poslechnout. Jinými slovy, já bych opravdu chtěl, jednou jsem předposlední, takže bych poprosil pana ministra, jestli by to skutečně mi mohl říct, abych to opravdu pochopil, v čem je kromě nějaké politické vlaječky, které jako rozumím, a já jsem vám to říkal, já tomu rozumím, je to něco, s čím jste získali nějaké procento ve volbách, to já chápu, nicméně mezi tím se ta situace změnila, stejně tak, jako se změnila u státního rozpočtu, a také jsme tady řešili novelu státního rozpočtu na rok 2022, ten stav není neměný. Vy jste nemohli vědět, že bude válka na Ukrajině, že bude energetická krize. Má ta situace, ty parametry se změnily. To znamená, politickou vlaječku chápu, nechápu ty ostatní parametry. To znamená, v době, kdy je potřeba něco řešit se státním rozpočtem, to státním rozpočtu nepřináší, naopak ubližuje. A době, kdy je potřeba třeba pomoct těm podnikatelům, tak oni tu pomoc potřebují někde jinde. A tady po tomhle s tom nevolají. To znamená, já tam nevidím ty benefity, které to má přinést a které ospravedlňují tu energii, kterou tady tomu věnujeme. Jestli by mi to pan ministr vysvětlil, budu jedině rád. Já děkuji za vaši pozornost. Děkuji.